Počkej, vypadám jak debil. To já vypadám vždycky. Dobrý. Tak já. Ty vole, mám to říct svojí mámě. Že tady akorát neustále opravuješ. Takže ahoj lidi. Voláme si právě s kamarádem na Skypeu. Jmenuje se Pavel? Představ se, Pavle. Takže jmenuji se Pavel. A ze Zlína Jo. No, takže dobrý. Takže dobrý. Takže tady se představil pán Pavel. Takže, nejradši, nevím. Nejradši mám kundí šlem, hlem. Já mám nejradši. Teď nahaj Počkej. Znáš takový to? Lížu, píču každý den, jazyk mám už obroušen. A teď. Lížu, píču pořád dál. A teď se z toho poseru. Znáš to? Já, jo. Jo, my jsme to furt zpívali na ozdravovně. Teď nahaj zlu jsem já. Ty vole. Zpíváte zajímavé písničky, teda. Ale- Hovna padají. A já mluvím jak kluk. Přijď si mě. Jak tam kurva jmenuješ? Ale já chci vidět sebe na YouTube. Jak vypadám sexy, protože vypadám fakt úžasně. Počkat, jak vypadám? Počkej, schválně, jestli to bude osvícet. Ahoj lidi! Jak se máte lidi? Co jedině pede. Ty vole, to vypadá, že mám namalovanou pusu. A kurva. Ale budeme muset někam potom posunout, aby táta říkal, jako že jsme. Teď královnou jsem já. A hovna padají. Dobrý zase. Ale oni mají taky parodii na... Vypni to. To je, ty nahajdu se dá, nebo Jo. královnou se dá? No, to je úplně to samé, víš. Ne, nedám. Ta štětka na záchod, prdu. Ukáž. Počkej, já můžu to... Já ti to ukážu, to video. Jsem asi Dám viděla. znova. Já to jsem viděla. Pak to je štětka. Kde? Počkej. A teď to je štětka. Tak to aspoň zkusím, je tam totiž odkázeno. Můžeš mě pustit na záchod, ty do halu, do kalhot. Já fakt potřebuju. No tak já už budu, nenecháš mě ani vysrat. Teď nahajdu jsem já. Hovna padají. Oni tam mají i... Takže tohle zpíváme furt. Hele, ty s královnou jsem já parodie. Tak jo, tak my už půjdem. A mějte se dobře. Skladejte básně. Skládejte básně. A vyčůrejte se. Ahoj. Čusák. A hlavně se Vyserte. vyžblunkněte. A vy pytlejte.